video bude povídací, protože se nám tady tak trochu rozmohl jistý nešvar. Facebook se asi zbláznil, protože lidem se začínají ztrácet z platinních karet peníze. Taky jste si vždycky říkali, že ty lidé, kterým někdo vybral účet, zneužil platební kartu, že to jsou takový ti druzí, kteří tomu moc nerozumí a jsou neopatrní. Ale jednoho dne se to stalo i mně. A je to takhle rychlý. Určitě to video dokoukejte do konce, protože má happy end. A já bych byla ráda, kdyby pomohlo komukoliv z vás, komu se to stalo nebo děje, anebo by se to potenciálně mohlo stát, protože věřte mi, je to velice jednoduchý. Říkáte si, na co máme dvoufázové ověření. Nevím, žádám si jednodušší otázku, protože věřte, že i přesto, že máte dvoufázové ověření, se vám to může stát. Podotknout, že ať už na svém e-mailu, Facebooku nebo kdekoliv, mám vždycky silný heslo. Silný jak silnice. Řekla jsem si, to nikdo nemůže prolomit. Takže mám pocit, že se mi do e-mailu nikdo nikdy nedostal. Ale co se stalo ohledně Facebooku, mi dodnes hlava nebere. I na Facebooku jsem měla silný heslo. To, že mi chodí už několik měsíců spamy, jsem vlastně tak jako ignorovala. Jsem to konzultovala s někým, kdo se opravdu věnuje sociálním sítím odborně, říká, hele, to teďko se bohužel děje, vždycky to smáš, rozhodně nerozklikávej, takže jsem to vždycky mazala. A tak jsem tam mi zavolalo nějaké zahraniční číslo jsem blokla, nikdy jsem nic nezvedala. Když platím na internetu, z internetových obchodů, tak často, zejména když ten obchod neznám a je to první nákup, tak platím na dobírku. To znamená, že vůbec nikam nezadávám platební údaje. E-shopy, který už mám prověření, tak tam zadávám klidně číslo karty, ovšem nikdy tam neukládám. Takže proč by se mi mělo cokoliv kdy stát? Proč by mi někdo měl hacknout platební kartu? Jenomže mi nedošlo, že bylo jedno místo, kde jsem kartu měla uloženou trvale. A tím byl MetaBusiness. Na Facebooku. MetaBusiness je platforma, která, přes kterou můžete spravovat vaše reklamní kampaně a já jsem si čas od času zaplatila sponzorovaný Facebookový post nebo Instagramový post a potom po skončení kampaně si tyto peníze stáhly z mé platební karty. Fungovalo to roky rokoucí, nikdy nebyl problém. Až jednoho krásného večera jsem chtěla něco zaplatit, zjistila jsem, že mi z karty zmizelo několik tisíc a že to je divný. Když jsem si rozklikla detaily nebo historii transakcí, tak to bylo až k nevíře, protože se jednalo o zahraniční platby, které se tvářily, jakože někdo nakoupil v Amazonu nebo na nějakém Infinity Shopu, vůbec nevím. Pokud se vám někdy stane, že vám přijde SMS nebo zjistíte, že vám odchází z platební karty něco, co jste neautorizovali, tak rozhodně se vyprdněte na nějakou panikování, lítání po bytě, mávání rukama. Ne. Okamžitě zvedněte telefon a zavolejte do banky. První krok je totiž ten nejdůležitější. Nechte si okamžitě zablokovat platební kartu. To jsem taky samozřejmě udělala. Bylo to někdy 10. ledna, asi v 10:30 večer. Vytočila jsem linku České spořitelny, tam se mi ozvala umělá inteligence. Tam jsem trošku spanikařila, protože jsem si neměla představit, že ty umělé inteligenci vysvětlím, co se mi stalo. Ale prostě vás umělou inteligencí musíte mluvit heslovitě. A buďte na ní hodný, protože ona je šikovná. Takže jsem do toho telefonu zakřičela napadení účtu. Během 2 sekund se na mě připojila operátorka. Společně jsme kartu zablokovali a ona mi poradila, jak v této situaci postupovat. Je to velice jednoduché a musím říct, že jsem to zvládla v aplikaci George, kterou mám, protože jsem u České spořitelny a je to velice intuitivní, user-friendly, jak se říká. Vždycky musíte počkat, až se ty platby zaúčtujou, což trvalo, myslím si, den dva. Ano, dva dny to trvalo, protože to byl pátek 12. a já jsem odpoledne zjistila, že platby jsou zaúčtovány, ty platby, které já jsem neautorizovala, tudíž ty neoprávněné. A stačilo vlastně kliknout na řádek té platby, rozkliknout si detail a tam hned byla možnost reklamovat. Takže jsem zaškrtla možnost reklamovat, pak se vás to ještě zeptá na pár věcí, jestli jste v tu dobu, kdy k tomu došlo, měla kartu u sebe nebo byla ztracena a tak dále a tak dále. Velice, velice rychlý to bylo, takže jsem proklikla. Potom mě to i vybídlo, jestli jsou ještě další platby, které chci reklamovat. Takže celkem se jednalo o 4 platby, které byly neoprávněné. A ty jsem poslala na reklamaci. Okamžitě mi přišel potvrzovací e-mail, že reklamaci přijali, s tím, že na to mají 15 dní na vyřízení, že se mi ozvou. Byla to taková úleva, už jsem si fakt říkala, dobrý, tak proces je zahájen a byla jsem v klidu, protože jsem věděla, že mám tu naději, že se to nějakým způsobem ke mně ty peníze vrátí, že se to vysvětlí, ale furt, co jsem chtěla vědět, bylo, co jsem udělala špatně. Obávám se, že vůbec nic. Protože najednou v mém okolí se začaly množit případy, kde se lidem stalo úplně to samé, že jim někdo napadl,
jejich firemní účet a začali jim krást peníze z karty. A to měli také silná hesla. Já jsem si samozřejmě po této zkušenosti ta hesla ještě vylepšila a všude změnila na e-mailech, Gmail, Seznam. I na Facebooku jsem si změnila heslo a ještě víc jako posichrovala to dvoufázové ověření. Nevím, já jsem si říkala, tak co když na počítači mám špatný antivirový program, ale já mám firemní počítač a většinou firmy si toto jako hlídají a nalezu na neoprávněné stránky. Nikdy jsem neprováděla platbu kartou na stránce, která mě předtím varovala, že není zabezpečená. To prostě je no-go pro mě. Jo. Já jsem fakt na prachy hodně opatrná. Ale když jsem zjistila, že se to začíná dít lidem v mém okolí, tak jsem si řekla, tyjo, prostě bohužel, hackeři dneska umí vám nabourat i něco, co máte hodně dobře ošetřený. Takže za mě doporučení, neukládejte si, nebo odeberte si ze svého metabiznis platební kartu a to okamžitě. Ale co s tím, jak si chcete platit reklamy, jak chcete platit ve světě internetu, když se bojíte použít platební kartu? To mi také bankéři poradili jednu skvělou věc a já nevím, proč jsem toho nepoužila už dřív. Existuje takzvaná virtuální platební karta. A to jednorázová, anebo i trvalá. Takže pokud se chcete vyhnout velkému riziku, že někdo zneužije vaše platební údaje, tak plaťte jednorázovou virtuální kartou, kterou si vytvoříte během pár sekund ve vašem internetovém bankovnictví i v aplikaci v telefonu, kterou k bankovnictví máte. Ta karta potom zanikne. A vy nemusíte mít strach, protože je to virtuální karta, která vlastně nemá číslo. Vy ho sami nevidíte. Takže nikdo vlastně neví, jaký číslo té karty je. Já jsem si zřídila virtuální platební kartu přes George, protože jsem nedisponovala na pár dní normální platební kartou, tak jsem potřeba nakupat. A je to skvělý, že je to v rámci vlastně peněženky Apple Pay. A takže když platím v obchodě, tak namířím telefon na terminál, pípne to, já to potvrdím vlastně, potřebuje to moje potvrzení, naskrne to mi obličej a bez toho by platba neproběhla. Když máte virtuální platební kartu, tak vlastně nezadáváte nikam nic. A i přesto, že už mi přišla nová platební karta, vlastně do 4 pracovních dnů. Já jsem se rozhodla, že tu virtuální kartu si rozhodně ponechám, můžu ji kdykoliv zrušit a zařídit si novou. Je to fakt krok na pár sekund. A rozhodně, pokud budu platit přes internet, tak si asi zřídím opravdu tu jednorázovou virtuální kartu. Opět ji zruším a v životě už nebudu zadávat nikam svoji platební kartu, kterou mám jako stálou. Zpátky k pátku, kdy jsem reklamovala platby. Banka se mi ozvala hned v pondělí, už dopoledne, kde mi přišlo vyjádření k první platbě, která byla v hodnotě asi 7 dolarů, že ji vyhodnotili opravdu jako neautorizovanou, takže se mi na účtu hned tato platba objevila. Asi do 10 minut mi přišel další e-mail, který hovořil o tom, že i ty ostatní platby se prověřují a že vlastně banka mi věří jako klientovi a vyhodnotili celou situaci tak, že mi peníze okamžitě vracejí a mezi tím to nějakým způsobem vyřídí. S tím, že si tam posichrovali takovou klauzuli něco, že kdyby se nepodařilo s tím obchodníkem, u kterého byla zneužita moje platební karta, by třeba nějakým způsobem něco bojkotoval, že je možný, že mi ty peníze zase seberou. To beru tak, že si to tam Česká spořitelna posichrovala jako nějakou jejich interní legislativu, že se to prostě může stát. Ovšem peníze mám stále na účtu, stále jsou vráceny. Dneska je 18. ledna, takže vlastně od incidentu je to 8 dní. Zatím nemám zprávu od banky, že by se celá situace měla zase obrátit proti mě, takže věřím, že to mohu považovat za vyřešené. Každopádně byla to velice nepříjemná zkušenost, kterou, jak říkám, pokud se vám to stane, musíte ji řešit velice rychle, protože čím dřív zahájíte nějaké kroky, tím dřív se k vám ty peníze mohou vrátit. Opravdu banka si dala 15 dní, ale jak říkám, bylo to vyřízené vlastně do jednoho pracovního dne, takže to je fantastické. Takže se nebojte toho, že by vám v bance nikdo nechtěl pomoci. Určitě jsou tam od toho, aby to sami vyřešili, protože žádná banka nechce, aby se jim klientům ztráceli peníze z účtu. Takže si to pojďme shrnout. Určitě mějte všude na e-mailech, Facebooku, ve všech aplikacích co nejsilnější hesla a kde to jde, mějte dvoufázový ověření, ale jakože vážně. Nemějte uloženou v MetaBusiness svoji platební kartu, protože v současné době tolik útoků, že máte víc jak 90% šanci, že někdo obere i vás. Zřiďte si jednorázovou virtuální kartu, kterou si do MetaBusiness uložte a po každé reklamní kampani si založte novou. Pokud jste samozřejmě fyzická osoba a neděláte reklamní kampani pro sebe tak často, nevím, jak to řeší velké firmy, které mají sociální sítě a prostě jedou několik reklamních kampaní najednou. Netuším. A to je Facebook, ale potom mi ještě začaly chodit zprávy od DPD,
ne od toho skutečného DPD, ale tvářil jste jako DPD s tím, že mám balíček od Amazonu, opět od Amazonu, takže mi přijde, že hodně zneužívají ty hackeři právě ty předplatby přes Amazon s tím, že mám zaplatit clo a tak dále, takže opět jako pokus, abyste něco rozklikli a tak dále. To jsem vždycky samozřejmě mazala a bylo mi to divný, že vlastně Amazon, ale jak s tím souvisí DPD, že to mohli být zase ty hackeři, který vás prostě se snaží obrat přes Facebook. Doufám, že vám to video pomohlo aspoň v tom být více obezřetní, i když jste obezřetní dost, jestli mi jako rozumíte, v dnešní době musíte být obezřetní na druhou. No ale řeknu vám závěrem, je to fajn mít své finance v bezpečí, ale říkala jsem si díky bohu, že se nestalo nic vážnějšího, protože tohle jsou situace, které mají řešení, jak jsem říkala, máte tam velkou naději, že se všechno vyřeší, protože banky jsou v tomto případě tady pro vás. Já vám přeju hodně moc štěstí ve vašem biznisu, podnikání a mnoho krásných zimních dnů a těším se s vámi zase u dalšího videa. Čau.